Takže čus lidi, já zdravím tady Goxy.cz a jak jste si mohli všimnout podle názvu videa, tak tohle je třetí prank call, ale pozor, tohle je Battle Prank Call. Motherfucker! Pohodlně se usaďte, začíná Battle Prank Call. Bam, takže čus lidi. Zdravím vás Goxy.cz a dneska jsem tu s Tomka z LP. Čus. A dneska to bude Battle Prank Call. A budeme volat prostě různým lidem. Sice pozdě večer, to nevadí. Se možná vyrušíme při nočním sexu, ale tak to nevadí, že jo? No, tak jdem na to, no. Takže čus, jsme zpátky. Sepsali jsme si čísla a nějaký ty slova, těch 10 slov, kterých musíme v tom hovoru vyjmenovat. Máš to LVI. Jo. Takže teď vám to názorně přečtem. Takže. Přečteš. Přečtu. Takže jako první je nadupaná mašina a budu pokračovat, jo. Krysa, žalud, šulin, prdítko, smažit, smradlavý ponožky, zacvatkat, pumprdlík a trenky. Okay. No, tak já mám tady už první. Jo, a jinak omlouvám se za kvalitu videa, protože to natáčím na mobil. Pojď. Takže mám tady už první hovor a nebudu to zdržovat a jdeme točit, teda volat. Teď blíž k telefonu. Dobrý den. Dobrý den, já se omlouvám, že volám takhle pozdě, asi vás ruším. Ale rád bych se zeptal na váš inzerát na Bazošu. Ohledně nějakého toho počítače, jestli teď si nejsem jistý. Je tam cena 21 000, pokud vím. A můžu se zeptat, v jakým je to stavu, jestli to nějaká nadupaná mašina, anebo jestli je to nějaký prdítko, nebo prostě co to je za počítač. Tak jak je napsané v popise v inzerátu, je to nadupaná mašina, přesně tak. Jo, Takže tam se psalo, myslím, že tam je nějakých 3,6 GHz. Sloví to teď nevím přesně, ale je tam tak, silná grafická karta, jo. silný procesor 6 jádrový. Jo, takže... Všechny hry bere na ultra detaily, na nejvyšší detaily. Jo, takže to bude super. Takže, a můžu se zeptat, jestli byste mi ten počítač přivezl vy, nebo jestli bych to musel já tam proto dojít, dojít? No, musíte vy dojít jednoznačně. Jo, jasně, to mi je jasný. Podívat se, odkoušet. Takže ale jinak, pak až to koupím, tak já to budu fungovat, nemusím nic dokupovat, můžu na tom smažit hry, všechno. Ano. Super. A jen... Ty hry, co jsou v popise, jsou v PC. Jo, jasně, já se pak ještě zakouknu. A jinak můžu se stát, kde konkrétně bydlíte? Lochotín. Tak to je super. A jinak ještě jsem se zeptal to na jednu věc. Konkrétně té ceny. Je to stálá cena, nebo budete to nějak zvedat? To by se možná pak domluvili, ale myslím, že kdyby jsem z toho vzal monitor, tak možná by byla cena nižší právě. Jo, jasně. A můžu se to, vy jste tam uvedl
cenu 21 000, ale když takhle říkáte, že to je nadupaný počítač, tak já se divím, jako, že je to tak nějak jako i levný, když to tak řeknu. No tak já nevím, no, Že to není nějaká krysa? je to levný, tak tam můžeme dát cenu 30. Aha. Tak jako dcera není problém, to je v pohodě, jako. Ale mě jde takhle o to, jestli máte nějaký další zájemce o to? Nějaký pumprdlíky? No, ten pán to dělá dobírku, ale moc se mi do toho nechce. Jo, jasně. Proto to chci jenom osobní předání a odzkoušení. Jo, jasně. A vy jako můžu se zeptat, proč ten počítač jako dáváte pryč? S tím nejste spokojený, nebo? Zítra mi zavolejte a domluvíme se, jo? Jo, jasně. Takže v kolik tak nějak mám zavolat? Jsme si zacvakali. V 10 klidně, z 10 mi bržete a domluvíme se, co dál a jak. 10 ráno? Jo. Takže v 10 ráno si dělám smrdlení ponožky a trenky a zavolám vám. Ještě jednou. Že vám v 10 ráno zavolám a domluvíme se na té ceně a na tom, kde se sejdem, v kolik se sejdem a všechny ty údaje. Tak, přesně tak. Tak jsme se domluvili, to jsem rád. Tak teda, nashledanou, Šulin a Žilin se s váma loučí. Takže Tomáš dal všech 10 kompletně, tak já jsem zvědavý na sebe, tak jdem na to. Počkej. Dej to blíž. Dobrý den, dovolal jsem se panu Ondrovi. No dobrý den, tady Žalud. Já bych se chtěl zeptat ohledně toho inzerátu myslím na Bazoši, ano, na Bazoši. No. Vy tam prodáváte počítač, vy tam prodáváte... Jako na zavolání je dost pozdě, jo, mezi náma. Ale Jo. tak když už jsem to zvedl, Jo, dobře. Já se omlouvám teda, že volám takhle pozdě. Takže já bych se chtěl jenom zeptat, jo, je to nějaká nadupaná mašina nebo nějaký prdítko? No, tak to je tam napsaný, ne? No já teďkom právě u sebe nemám možnost počítače, tak jestli bych se vás mohl zeptat. Jako je to průměrný počítač, no. Tím Jo. prostě po pár letech, že jo, všechno zestárne. Jo, jasně. Takže dali by se na tom smažit hry nebo nějak tak? No jako na hry, když by se tam přidala grafika lepší, tak určitě jo. Tohle Jo, to by třeba, nevím, asi Call of Duty 4 s nějakým průměrným detailem by to taky dalo, no. jo, a je k tomu, dodáte k tomu jako monitor nebo krysu nebo jak, myš. To je jenom tak, jak to je. Jo, ta bedna, jo, jenom PC. Bedna, no, jasně, a nějaký ten kabel k tomu, že ať se to dá zapojit k monitoru a tak. No. Dobře, šun. Takže není to žádný prdítko, ok, tak já se ještě kouknu teda zítra, kolik bych musel zacvakat těch peněz. A když tak bychom se domluvili, no. A jo, ještě nepřehřívá se nějak ten počítač, jo. Ani v nejmenším, a ještě Jo. jsem tam měnil tu pastu na procesoru, no, teplovou Takže- díru, takže Takže se nezahřívá, než to mi mělo ještě dost dlouho vydržet. Jo.
Dobře, super, takže nebudete smrdět ani jako ponožky, ani trenky. OK, no tak já bych vám teda zítra ráno zavolal a když tak bychom se ještě domluvili, jo? Tak ještě jednou se domlouvám, nebo omlouvám za to, že volám tak pozdě a abych vás nerušil, tak já už jdu. Jo, prostě musím se tak kolik je. 15 mi bude teď. Jo, dobrý. Jo? Já jenom tak, ne, to poznám po hlase, že prostě to je někdo mladý. Jo, jasný, pohodě. Kolik je tobě? No tak jo, tak se ozvěte, jo? Dobře, dobře. Tak jo. Tak, čus. Čus. Ty vole, dobré. OK, no tak ty vole, je to nerozhodně, já jsem dal taky všechny. Tak